Dobrý večer, vážení snookeroví priatelia. Tak ako minulý rok, aj tento rok sme sa tu dneska zišli na to, aby sme vylosovali skupiny na Slovensko-České Masters 2016. Pri losovaní je prítomný aj Tomáš Kejla, ktorý nám krátko povie k losovaniu a k systému. Systém turnaje je obdobný, jako byl loni. Máme 8 skupin, ve kterém budou 4 hráči. Máme 8 nasazených z Čechů, k ním křižně 8 nasazených ze Slovenska. Zbytek dolosujeme z 8 Čechů nenasazených a z 8 nenasazených Slováků. Prejdeme rovno k žrebovaniu? Pojďme na to. Takže Tomáš bude losovať a žrebovať nenasadených Slovákov a ja budem losovať a žrebovať nenasadených Čechov. Každá skupina už má v sobě ty dva nasazené. Do první skupiny patří teda Aleš Herout s Kevinem Čižmarovičem. Já k ním dolosuji jednoho ze Slováků, napětí. Je to číslo 4, které má Martin Kolár. Týmto trom menám pribudne jeden nenasadený Čech, ktorý to bude. Je to číslo 11 a síce Jakub Rendla. Já jsem říkal, že tak. Pojďme na další skupinu. Tu nasadili jsme Williams Košť, k ním tedy přibyl další hráč ze Slovenska. Je to číslo 8, Boris Tetřev. A jeden nenasadený Čech a síce číslo 13 Jaroslav Kouba. Ve třetí skupině je zatím Kohout Varga. Ze Slovenska tam přichází číslo 1 Miro Matovič. Do štvorice Čech a bude to číslo 15 Osip Zusmanovič. Čtvrtá skupina Kubiš Horáček. Ze Slovenska trojka Marián Kepšta. Štvrtým do tejto skupiny bude číslo 12 Jan Chren. Pátá skupina Milý Popovič. Třetí do party dvojka Martin Oriňák. Štvrtým bude devina Jan Matejček. Zajímavá skupina. Další skupinou Křenek Bučko. K ním půjde pětka Andrej Burdel. A ďalší Čech číslo 10 David Šlehofer. V předposlední skupině je zatím Prchal s Koňarem. Ze Slovenska tam jde šestka Miro Šedo. A jeden Čech do tejto skupiny 14 Martin Forman. Poslední skupina Horní Vraněž. Pro pořádek, jestli máme všechny. Sedmička Palo Kremeň. A je to 16 Tomáš Kejla. Skupiny máme tedy nalosované. Zítra začne turnaj. Skupiny budou probíhat od zítřka do soboty. V sobotu večer proběhne další losování, ve kterém nalosujeme vždycky dva postupující ze skupiny. Vítěze proti druhým. A v neděli, v sobotu večer a v neděli turnaj dohrajeme. Takže všetkých určite pozývame na Varšavsku 29 do Bratislavy, do Elite Snooker Billiard klubu. Všetkým vyžrebovaným prajeme rovný strk, vysoké nábehy a krásnu fair play hru. Dovidenia. Mějte se hezky.